To je démon ten kluk, ty vole. To je fičák. Ale fakt je v klidu, jo. Takže to použije to, ale ty skály drží, viď? Jo, skála drží, ale... To je zemá, je to. To ne! Ještě je, jeď, ne. Mají to diváky, fan klub. Fakt jeď v klidu, prosím tě. A zadní moc nebrzdí, člověče. Tak tak rozumně, no. No. Někdy to přijde. Tam musí... Dobrý. Dobrý. Malý prláček a je v pohodě. Tam musíš fakt přizvednout kolo, no. No, to jako... Protože on jako je... A nebo je ještě víc doleva, že jo? Aby to dal. No. No. Já musím to tak...
se do druhého říká, ty vole. Víš to, no? Tak já nevím. Loni jsem to taky dal. Ty vole, se dole, co ty vole. Něco to nejste, kurva, ty vole. Vždycky taky to rozvažování na hovno. Tamhle tu lehne. Člověk je zhned, ty vole. Je to tak, vole. U druhé ještě, je to o tom horší. Vole. Pěkně. Tam jsem to nenašel. Hele, ten spodek je taky nebezpečný, jo? Já jsem právě říkal. Pěkně, pod kontrolou na brzdách. Mě tady zavřeli ty vlastně zaničení přírody. Hele, a tady fakt v pohodě, v klidu. Tamhle přitáhneš lehce. Klidně, když se nebudeš cítit, tak jeď víc napravo. Tam je jakoby to menší. A tam hnedka, jak dopadneš, tak taky na brzdách. Hele, úplně na pohodu. A fakt v klidu, jo? A teď už to pust. Super. Pěkně. A tady fakt klidu. Ani nemusí mít celou způjky nikolo, víš? Kromě. Ale to pohodě. Pak se pohodě, něco není. Super. Uvidíme, co tady. Ale musí to vzít. Vlastně. Au. Dobrý, já jsem celý. Já ty vole, malem si ty vole přišel od toho hobindíka. Máš si málo podlačil v podstatě. Nice. Hej. Plně na pána. No jasně. Na dvojáček dostal tu. Jo. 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 Jo.
Já jsem houba, ten dostal.